průměr, to jsme si řekli trpěji, ale Honza zvítězil právě v sedle tohoto koně. Tedy máme ve finále oba protagonisty loňského vítězství. Jednoho jsme již viděli, druhého uvidíme za malou chvíli. Honza své vítězství bohužel neobhájí, uvidíme, zda se to povede aspoň Alcambero. Petr Mackoviak Alcambero. Počkat, to musíš to nedávat.